chudáci sluhové tady. Já ani nevím, co jsou pořádně, to jsou nějaký dětkové? Nevím. Ale Chunk? Asi sluhové nějaký tady. I'm going to suck your blood. Viděl jsi, že Bela Lugosi je Maďar? Mm-hmm. Víš, že pochází z Maďarska? Langoše. Nejlepší koupališťový jídlo. Když ono, když si vygooglíš langoš, jo, tak oni tam mají takový pěkný, jako s nějakou krémou, omáčkou, s nějakou slaníkou a tak. U nás si na to dají kečup a sír. A jako je to OK, protože já to mám spojený s, já to mám spojený s dětstvím. Ale jako radši bych zkusil tu jako lepší, jako dospělejší kombinace, no. Musíš do Maďarska. Respektuješ kečup? Ano. OK. Tak jako samozřejmě. Tak jako bavíme se o konzumaci kečupu u někoho, komu není 5 let, že jo? Tak jako viděl jsi, že jsem se včera dávala na ten párek rohlíku. No, protože nemáš ráda hořčici, ale. No. Tak si tam nemusím dávat nic, že jo? Jako mě kečup nevadí. OK, ale kdyby, OK. Kdyby měli na výběr česnekovou omáčku, dala bys si to nebo kečup? Když já nevím, k tomu párku rohlíku asi kečup? OK. Jako já bych tu česnekovou třeba, co mají v boudě, spal úplně kamkoliv, jo? To jako jo, no. Ale zase jako... OK, třeba tady mají dobrou česnekovou omáčku. Jako oni mají suchy i na stole. Jako trošku posedlí tím. Ale... Jako jo, no. Ale víš, jak je ten film, co se jmenuje Loď duchu? Mhm. Myslíš, že když bys, že v duchovní říši tomu filmu říkají prostě loď? Určitě. Naše loď? Jako ta durabilita snížená je jako docela mizerná. Jo, no. Jako člověk by čekal, že 27 nic nebude. Já jsem ho neopravil, nebo je? Aha. Nebo jo? No já právě nevím. Ha, opravoval jsi ho nebo ne? Já tě ani nevím. Jako dostali do těch duchů mydlem, ne, že ne, no. Proč rozpaláš? No, to nebo upgradely, no. A tady nejsou žádný předměty na opravování, viď? Nejsou, no. Ale máš tady důležitou věc. Aha, extrémně důležitou věc. Au! Vole! Já bych čekal, že ten Namingbis bude něco dělat tím duchům, když je toho tolik tady předtím. A on to ani nezvyšuje nějaký poškození vůči ním nebo něco. OK, tety. OK, tak můžeme jít opravit Soul Cleaver. Jo, no. Jsem rád, že jsem minul nejdůležitější věc ve hře. Tak otevřel jsi struhličku. Bude zavřená nebo ne? Hele, víš, že netuším. OK. Nemám absolutně nejmenší ponětí. Vím, že co udělám je, že půjdu a z toho zatraceného Soul Cleaveru vyndám ten debilní gem, co snižuje durabilitu. Dobrý nápad. Jako to je problém. Když já si fakt nepamatuju, jestli jsi ho opravoval nebo ne. Jo, no. Já myslím, že jo. Ha, OK. Tak je to docela problém. Hmm. Jako já nevím, proč v Bloodborne si nemůžeš sednout k té lampě a nemůžeš si koupit krabičku, která ti dovolí prostě setovat ty džemy tady. Oni asi chtějí, aby se vrátila sem, ale je to takový Když ono? Kde na to člověk má brát prachy? Jo, no, nestrat. Ale už máš to. Nice. Jo, no. No, jako ne, no. No. OK. Tak jako místo plus 16 to bude plus 13, no. Protože je rozbitej samozřejmě teďka. Teďka by to bylo víc, no. German. No, jenom tam přijdu na Germana, bude to takový to... On jenom, já jsem ti říkal, že tam nemáš dávat ten drahokem, omega lul. Jako, aspoň ho tady máš. Tohle není tam. Jako není, to není Kane Horse, no. Když jsem to hrála naposled, tak Germán se zbalil věci a nikam šel. Prostě neobtěžoval se za celou hru se tam ke mně vrátit. A on tě opustil. Jako docela jo. Ty jsi mu řekla, že je cringe. Jako neřekla, já ho mám ráda. Počkej, jak mohu odejít, když je na vozejku? Tak odjel, no. No ale kam odjel, když nic jiného mimo tohle neexistuje? To víš, no. Mimo ten Hunter's Dream. Protože já předpokládám, že když ta postava je tady, tak teďka v Hunter's Dream je nějaká její podoba, co tam jako dělá. A nebo tam prostě není.
No. No, tak mi potom řekni, no, Germančova za Lady Marie, no. Simpovat, no. Chudák chlapík. Prosím, my lady, dovolte mi jenom líznout si vašeho podpatku. Chudák chlapík a chudák Marie. German má totálně foot fetish. German je takový Quentin Tarantino. No, to je rozdíl mezi mnou a Kate, já říkám chudák German, ona říká chudák Marie, no. Jako v oba chudáci, když jsem říkala i chudák, no. Ale ne. Mě neposloucháš. Jako ne, no. Jako snažím se, je to těžký. Cool. Barnabus bude mít nový drip. Mm-hmm. Tady byla taky bedna? Ne. Ne, to je až později. Hukejte to. Cool. Budou za tebou sem? No, můžu to zkusit. A jemu teču. Cool. Tamhle Ostrava. Mm-hmm. Tam se nedostane, viď? Asi ne. To je škoda. Já mám strašně rád, když lokace v dálce jsou ve skutečnosti hratelné. A tak tady to je docela dost. Jo, jako jo, jenom by to mohlo být jako víc. Tak zase by to byla mnohem větší hra. No, tady už jsou taky ty hodně královský sochy. Jako přál bych si jednu Bloodborne 2, pane Miyazaki, prosím. Jako myslím, že máš smůlu. No, jako jo, no. Nemá to, jo, teď jsem chtěl říct, nemá to být tenhle gauner. Chlapík. Pěkná stopa po krvi se tam po něm rozplejtla, no. Dej mi jazyky mu 60 euro, no. Oblič si ty šaty. To jsou ty, co nosí ta šlapka, ne? Aha. Cool. Jsou, no. Slyší mě to? Celé, jo. Tyhle schody jsou tady tak jako zaburdelený. Aha. No, oni mají působit strašně nenápadně, ale jako ve skutečnosti vůbec nenápadný nejsou, no. Jsi málem spadnul. Aha. Tam jsme začínali. Aha. Tam jsem začal taky Inhurstu. OK, málem jsem spadnul, ale nespadnul jsem, což znamená, že jsem nespadnul, OK? Chudá. Oni jsou docela silný. Jsou docela otravný. Mají takový pohublý zadek. Když jsem člověk jde hodně brzo, tak jsou extrémně otravný. Máš ráda netopíry? Čelo? Netopíry jsou so cool. Cute. Oni to jsou takový poletující krysoštěňátka. Dobro, stomilý. Víš, že se jim v angličtině říká malým netopírům, že to jsou štěňata? Štěňata? Aha. To je cool. Paps. Cool. Víš, okej. Okay. Oni jsou takový ty cute netopíři, co vypadá jako malý myšky. A pak jsou takový ty krvelačný uřvaný bestie, co vypadá jako Morbius a chtějí ti sežrat. Koho mi to připomíná? Jako mě ne, no. Okay. Je dokonce má mečí, to většinou ty sluhové nemývají. To je ten Rider Spalaš, není? A je to možný. Někam ho zmizel. OK, Rider Spalaš je dobrá zbraň do téhle lokace, jako na... že je tady položená, protože to je taková jako šlechetná zbraň. Tady je pak někde to Chicago, ne? Ha, jo, Chicago, co... Chicago si můžeš koupit za nějaký odznáček, co tady získáš, nebo tak něco. Novej drip. No, Alfredova. Jo? Má to nějaký cool lore? Tak to jsou ty popravči, co to tady všechno vymlátili. Jo? Oni to tady vymlátili? Co vymlátili? No, celý ten rod, celý ten hrad. Aha. Ty Bile Bloody, jo? Protože oni, okej, oni jsou docela fanatici. Ty Executioners. Jak k ním patří Alfred. Ha. To jsou ty, co používají ty kola. Hezký. A používají jako k očištění těch lidí. Proto to je Wheel of Logarius. No. Protože Logarius je jako vet. A on tady potom zůstal. Aha. Protože zjistil, že ta královna je jako nesmrtelná a že ji nemůže zabít. A že ať jako tady vybijou, kolik budou chtít lidí. Královna těch upírů, kterým patřil Kanehurst. Aha. Barnabé. Jako. I ty jeden. Jako docela Marilyn Monroe moment. Aha. A... Let is justice. Aha. Tudu. Jo, no. A tak jí tady jako uzamknul, protože věděl, že by se jako vytvořila zase další, že jo? Jo, takže si řekl, já ji nemůžu zabít, ale můžu se ujistit, že se nikam nikdy nepohne. Aha. No a tadyhle, okej. Okay. Protože ono si můžeš říct, že tadyhle ty slečny tady vymlátili ty popravčí, že jo? Ještě, že máme to zkrátku.
Jenže zase na druhou stranu, oni jsou docela v klidu a dokud na tebe neplivne ten chlapík, tenhle ten symbol, tak jako jsou docela normální, že? A pak začnou být šíleně agresivní. A tohle je symbol těch Wild Bloods. Takže očividně je nasadit, že na sobě máš ten symbol těch Wild Bloods. Takže jako nejspíše zabili oni. Oni na tebe poštle. Aha. OK. A oni možná chtějí jako mstu, protože ví, že Wild Bloods zabili. No a když Mr. Logaritmus zůstal tady, kde jsou jeho popravčí? Oni prostě odešli. Buď anebo umřeli. A Mr. Logaritmus tam hlídá tu královnu. Aha. Proto to je boss fight. Jo. OK, cool. Když je OK. Když se podíváš na to, co jako používá za metody Alfred, a že to byla jako metoda těch popravčích, a pak tam vidíš Logaritma, který tam má jako normální mečík, a je oblečený úplně normálně. Tak jako, co to má mít za implikace, já jsem blbý. No ne, tak jako očividně trošku jako změnil ten svůj přístup, že jo? OK. A on se fixnul. To nevím, no. Když je OK. Když si vemeš, že oni tady jako... Let's go. Let's go, waifu. No. A teď jsou úplně zbláznění. Teď jsou prostě zmagořený, jo. To je tak otrvná cesta k bossu. Jako strašně. To nemusíš ale tudy. Já vím. No tam máš pak ten žebřík. No. No ale než se na něj dostaneš. No jako jo, no. No a on na tebe pak hodí tohle jo, a schodí tě to. Jo, ty jsi myslel obecně cesta k bossovi, ne? Jakože z toho momentu, kde jsem já. No. Hmm. Jo, že když jako oni tady ta analýz, že jo, královna. Tak jako pila tu krev celý život. A vidíš, co jako udělala krev třeba s Ludvíkem, jako s Lorencem, a že jako paní Analýza tady docela v pohodě. Tak jako, ono možná jako je lepší pít tady krev těch lidí, než nějakou Old Blood, no. Tak jako takhle, jo. Když najdeš nějaký kutulu někde a začneš bumbat jeho krvičku, tak jako upřímně, co čekáš, že se stane? Jo, no. Tak jako upřímně za to si člověk může sám a jako budu victim blamingovat od rána do večera. Celé jako pochopitelné. No. Už jdou zase do stráže. Mhm. Nebylo tady vzadu něco? Není tady nějaká nahoře. Páka? Tady asi ne. Ale myslím, že pak nahoře je nějaká truhla a je tam ještěrka. Nebo jako ten... Jo, gauner. Upgradeovací chlapík. Jo, tady je žebřík. Mhm. To je on. A to je potřeba tam tudy. Mhm. Ok. Křiž ven. Tak já půjdu ven. Jak utírá ten žebříček? No. Když já nikdy nevím, jestli je můžu nechat, oni se neotočí a nebudou mě chtít bodnout do zadnice, no. Jako Blood Vials a jako Blood Echoes. No, jako jo, no. Tyhle ty mají ten vypalovací ten. Ty dávaj symbol. Aha. Parchanti. Jako jo. Zabíjíš ho, když jdeš k postavě, tam toho jednoho? Ne, jenom probíhám. OK. Jako když běžím k bossovi, tak toho chci zabít co nejmíň, no. Let's go. 6 nábojů k dobru. Tady můžu se skočit jako úplně dolů, tam už nic není na těch římsách. Asi ne. Je tady tenhle gauneroid. Někdo koukám tady pomočil ty kachle. To byl on. Jo? Myslíš, že oni moče, jo? Bože, ty nejtus moment. Jo. Strašně otravný. Jako to už je taková fáze hry, kdy už se jako pohybujeme v těch 10 000 těch duší. Že tady když člověk třeba ztratí 30 000 duší, tak jako nic nejde, no. Ještě když máš tu runu. Aha. Já potom při editování vezmu tu 69 na tom incentu a zvětším ji a bude celou dobu přes celou obrazovku. Lidi vidí gameplay. No, já to prohodím. 69 bude velká jako gameplay a gameplay bude velký jako ta 69 teďka. Vidíš třeba tady máš tu bez hlavy. A ona křičí tou hlavou. No, to je stejný jako pice v Sekiru. Pizza? O, pice. Aha. Sekiro pizza. Mhm. Jak si vždycky jako zvedla tu hlavu. A ona je slabší, ale. Jako nedivím se. Jako ono žít bez hlavy asi není nejjednodušší. To si budem povídat. Jako ono celkově to tady nemají lehký. Ono celkově žít v normálním světě není nejjednodušší. Aha. Nejsou to bodky nebo něco? Rukavice? Mega drip unlocked. Let's go. Jako tomu bude slušet. Tady jsou tu rukavice. To jsou ty weapon skill rukavice. Mm-hmm. Jo. A to taky nebudeme mít zatím arcane, ale na to dojde.
Ať si tam křičej. Jo, no, tady vždycky se strašně bojím, že slítnu. Nikdy jsem neslítnul, ale strašně se vždycky bojím, že slítnu. Teď jako málem. Jako málem, no. Jo, a tady se otevří zkrátku. Mm-hmm. Drip. Drip. A ono to posune celou tu knihu tady, celou tu knihovnu. Jako jo. Jako drip, no. No, tady to právě nosil Chance, no. Moje postava, co je kanonicky největší kreté na světě. A neměl jsem tam něco? Je tam nějaká věc, jedna... OK. Tam asi nebude nic extra důležitýho. Co když jo? Ní. OK. Když už jsme tady. Mm-hmm. Tak ti zatím pověz o tom, komu bys chtěl pít krev. Když OK, jako ono, když... Jako ideálně nikomu, jo. Protože jako... ono to asi není úplně nejzdravější. Jako nemůžeš, no. Asi to není úplně nejzdravější, ani nejchutnější. Jako ono, když jako oni takhle zmurbnou a stanou se jako ty upíře, tak oni potom nemůžou lidský jídlo. To by mě jako hodně chybělo. Jo, no. Jo, to... Ha? Aha. Tady je ten grázl, co se na tebe pokusí si skučit, no, koukej na něj. On medituje. No, a myslí si, že je strašně chytrý. To je takový parchan, dělej! Nemám na tebe celý den. O. Jsem tam tak jako v klidu seděl, jo, v klidu. Odpočíval, meditoval. OK, to se to stálo. Jako docela, To se to stálo. Jako on je klid do té doby, než přestane být klid, víš? Jako pejt upír nezní úplně špatně, jo. Má to svoje nevýhody. Tam je cool ta nesmrtelnost, no. Že to není taková ta nesmrtelnost, že jednou všichni kolem tebe umřou. Aha. A planeta exploduje a budeš plotovat ve vesmíru úplně bezcílně, no. No. Ale jako to, že nemůžeš pak na sluníčko. No, třeba budeš jako Edward, jenom se budeš třpitit. No, tamhle trochu. Aha. To, že jako nemůžeš jít jíst normální jídlo. Ich, jako ne, no. Když jídlo je tak dobrý. Mhm. Víš, co by bylo cool, kdyby občas člověk měl nějaký přepínač, já vím, OK. Tomu přepínači se říká bulimie. Ale kdyby občas měl přepínač, který prostě to jídlo může jíst, ale nemusí z něj mít ty kalorie. Tak jako z toho máš furt ty kalorie, že jo? Jako oni jako kalorie dostáváš už jako když to koušeš. OK, nebo prostě mít nějaký zařízení, který ti umožní cítit chuť toho jídla. Tomu se říkají chuťový buňky. No, jako fér, no. Jako asi člověk nemůže mít něco bez ničeho, no. Je to docela šikovný zařízení. To je drip, co? No, jako jo, no. Jako ty kalhoty, jich. Jako ta textura na tom rozkroku, jaká je. OK. Lepší. Je to víc jako barevně sedne, mě přijde. Hmm. Jako on, ten hořešek je extrémně výrazný. A detailní. Aha. Takže když máš ještě jako kalhoty, který mají na sobě nějaký textury. Ten šátek je skvělý. Mm-hmm. Není tady někde nějaká ta maska toho krále nebo něco potom? Nebo nějaký ten královský jako to peříčko do vlasů? Aha. Nějaká ta paruka, ne? Aha. To ani nevím. To jsi nikdy nenašla, když se to někde valí tady, ne? Jo. Nějaký koupa, nevím, co myslíš. Tohle. Jo, tohle. Barnabus moment. Jako chlapík se snaží. Já nevím, jestli mě vůbec za celou hru zatím zranili. Jako, tyhle asi ne. Ono se vlastně k logaritmovi musí úplně zespoda z té začáteční lampy, viď? Aha. To je šílený. Proto ho musí zabít na první pokus. No, na první pokus, no. OK, tímhle mě zranili. No. Jako docela dost, jo. Ono naštěstí, když ti to jako dáje, tak aspoň ten rally počet, to zdraví, který můžeš získat zpátky, je téměř úplně identický k tomu, co ztratíš, no. Takže když rychle do ní začneš mlátit, tak... A tam už je Mr. Logaritmus nahoře. Dáš mu peříčko? Nebo co to je? Dám, no. OK. Možná kdyby měl bílý vlasy, no, k němu to asi úplně nesedí, no. Jako, OK. Jako předchozí volba byla lepší. Cool. Jako z toho si logaritmus sedne na zarek. Aha. Jako ani s tebou nebude bojovat. No, tady to je strašně shit boss, protože člověk k němu musí chodit tudy. On je tak zašitej, že to fakt jako působí, že FromSoft nechtěl, aby ho hráči našli. No, tady je potřeba skočit sem.
že fakt jako se ho snažili umyslně schovat. Což jako ta královna by asi byla zašitá někde. Aha, dává to smysl. No, jako jo. To není úplně jako očividná cesta, že by byl někde tam hoře. Ok, Kate, mám 35 000 duší, takže za chvilku to bude 0 duší, ale pořád budu mít 69 insightu. Cool, nebudeš. Protože pokaždé, když lezeš po sajtu, tak tě dá plus 1. Aha. No, proto je problém vždycky zkoušet ty vyčistové fanvic s 0 insightem, protože poprvé musíš umřít a i tam znova, když už ti to znova ten insight nedá. Ještě ti to tady dá, aby ses to rozmyslel. Aha. Jako zpátky, Tome. Víš, že jsem ani nevěděla, že tam je ten průchod. Jaký? Tady to? V tom plůdku? No. OK. Člověk se furt něco učí. A tady to jsou ty kůle, jak se odpadlí na cízemí z toho plotu, že to není jenom díra v plotu bez ničeho. Yep. Jako už se těším, až budeme moc kupat ty papíry, no. Do těch půjde velká část insightu. Co hledáš? Jenom jsem koukal, jestli máme něco, co mě může pomoct. Ne, ani ne. Ano, posledně nenávidím, ten mě způsobil takových problémů poprvé. A ne, fajn. A jo, to jsem rád. Aspoň já se budu bavit. Třeba to byl můj Ludvík, víš, totiž tohle. Jako chápu, no. Když jsem to hrála prvně, tak jako mi taky dělal problémy. No, to jsem vždycky čekal potom na summon. Reálního hráče a čekal jsem třeba 10 minut na každý pokus. No. Tady není NPC? Ne. OK. No, tuhle korunku nosím. Jo? No, ona je potom z toho bossfightu. Že jo? Aha. Tože, OK, což je zajímavý, protože její využití je hnedka 5 metrů od mistra logaritma, no. Teď jsem snědl svůj sopl a Káďa předstíral, že to neviděla. Je cool, že tady ze sebe udělal krále. Aha. Že tady tak jako vymlátil všechny. Ale jak byl přirostlej k tý židli úplně. Asi tady sedí dlouho. No. Že jako to vymlátil před nějakou chvilkou, no. Jako nemá ty popravčí hadry. Mr. Logaritmus. No jako vypadá, že jsem dost zapadá. On se tady do waifu zamiloval. Jo, no. A to není proto, že nechce, aby jako se dostala ven, ale protože nechce, aby se dostal někdo k ní. Já jsem vždycky ve škole nenáviděl logaritmy. Já nevím, jak ty. Jako matika, no. No. Jako to všechno je takový jako mech. Matika je OK. Problém je, že to je takový ten předmět, kde mineš základy, tak jsi úplně v prdeli. Že tam všechno tak jako visí na všechno. OK, s matikou můžeš dělat strašně cool věci, ale není to předmět, co by mě osobně jako extra bavil. Jako nevím, co kusník chceš dělat, ale dobře. Vždycky, když přemýšlím nad tím, že bych zkusil jako trošku dlábat v programování, tak si uvědomím, že je potřeba strašně moc ta matematika. Statistika je strašně cool předmět. Tak jako pokud by ti to za to stálo, tak se ta matika myslím dá jako to. Jako vždycky, jako dneska cokoliv vygooglíš, no. Že jako aspoň něco se jako stíhne naučit? Co by ti stačilo? Oni schodí dolů. Jako? Nejhorší je, když ho zaženeš do kouta a on tam jenom stojí a spamuje z ty útoky. Jako ještě, že máš ty věžičky, no, které ti šou půl jak ničím. No. No. To je tak pomalý, jak mě ti může trefit, debil. No. Myslíš takhle přesně, jo? Aha. No, nejhorší je, že ona nějak k tobě nepotřebuje jít. Hlavně, že má jeho debilní lepky. Takže se stoupne sem takhle. Já ho tak strašně nenávidím. Jako chlapík, no. To je tělesná exploze, že jo? Ale můžeš mu dát přitom jako normálně backstab, no. Jenže on stojí tam jako blbě. Chceš mu dávat pery? Jako chci, no, jako nedaří se, no. Jako ve správný čas, víš? Jako jo, okej, okay, no. Jako pravdu máš. Tohle nebyl on. Ten správný čas, jo. Aha. No, jako tohle poznáš vždycky, ale strašný problémy. Já vůbec nedokážu číst jeho útoky. Nie?
Že jako já nevím, proč je jako martyr. No protože tady... protože tady musel zůstat, no. Jako jo. Ale zároveň jako ne. To byl extrémně špatný pokus. Na pěkný meč. Jo, dělal s ním cool věci v druhé fázi. No, pak když zaborne do země a střílí takový ty... Spoiler. Okej, Tome. Okej, Tome. Jako ne. Jako nespojluj tady, že Orfanovko je poslední pozveře. Co si řekl ty? Jako neřeknu. A jestli jo, tak jsi to měl říct ty. Jako proč je? Já nevím. Jako tady to je boss fight, kde se fakt vyplatí ten vejtah potom posílat zpátky, no. No, nejhorší je, když člověk ho pošel zpátky blbě a vezme tě to dolů. Protože nestíhneš utíct dřív, než se zavře tam mříž. Jako v skutku otřesná cesta. Jako jo, no. No a on po tobě ten debil hází ty jehly během toho, co lezeš. No. A schodí tě z toho. Jako kolikrát se mi stalo, že jsem prostě spadla z toho žebříku. No, no. Říkal jsi něco? No. No. Jako jo, ano. Ty malej parchante. Jo, no. Nehoráznej grázl. Oni se pak uklidněj, ne, neuklidněj moc, když ztratíš tu značku. Jako docela jo. Ale furt jako jsi už zaměřená, no. Ale jako furt vřísk, už jako nevřískají tolik. A neohání se s tím, tak. Ženská moment. Aha. Jo, no. Když jí chlap nasere. Jo, no. Když chlap se sledovat Vyšehrad a špatný polský filmy. Aha. Jako asi taky začnu být taková. Jako mohlo bys, no. Jako chceš? Jako ne, no. Jako prosím ne, jo. Jako ne, no. Jako ne, Kate. Jako chci rozchod. Jo? Ne. Ale nechci, abys byla taková, ok? Ok, taky ultima to tady. Buď rozchod, nebo... Aha. Nebo buď taková jiná. Vyber si. Ta díčka je cool. Jo. Proč ji nemůžeš použít? Nevím. To je taková ta na dopise. A by bylo cool, kdyby oblečení mělo svoje útoky každý. Nějaký by měl třeba lektvary, co házíš. Některý by měl nekonečný Blood Vials. Aha. Třeba by se pomalu regenerovala, ale... Že by to bylo jako úplně nejhorší oblečení ve hře. Aha. Skoro nic by nedávalo, ale měl by si Blood Vials. Cool. Ty jsi takový strašil tady, ne? Jako je to fanatik náboženský. Jako je, no. Jako nevím, co chceš od něj. A chudák židla. To je takový, když se na tu židli sedneš moc rychle. Aha. No, nebo když jsi obezní a sedneš si na židli, no. No já to jmenu. Jo, no, Tom Bird moment. Já totiž nikdy nevím, kdy dělá lepky a kdy dělá útok. Když jsi u něj, tak dělá ten útok, tenhle ten. Jinak dělá tyhle z ty lepky. Já ho nedokážu vůbec číst. Jo, lepky ale zastavej ty věže. No, teď dělá ten velký ten, bazmek. To jako zdrhej někam úplně dopryč. Čeku taky ho to stamina moc netrápí. On jako vyvolá tu jednu lepku. A pak když s tím máchne znova, tak ji jako odpálí. To je hrozný. Já ho nenávidím regulárně. Oh. Jako žádný o. To chudák chlapu. Strašný parchant. To by byl dobrý backstab, no. To má takovou jako vzdálenost, to je šílený. Má, no. Tohle jako bossa, co mě vyloženě nejde, no. No, to je tvůj Ludvík. Jako je, no. Já ho nenávidím, to je strašný shitlord. No, to je tvůj Ludvík. No, jako sohle, Mr. Logaritu, musím počkat, no. Ok, ještě jeden pokus. Ok. Když tam pak je zatím ten cool odznáček. Je, no. A Albertovo questline. Je, no. Tak já se budu soustředit a ty budeš komentovat, no. Takže si, ok. Máš na to, než tam dojdu, abys vymyslela něco, o čem budeš povídat lidem. Máš prostor na to být nepřerušovaná v mým shitpostování.
OK. Jo, jsme se chtěli bavit o tom. OK, ale já se nebudu moc bavit moc. OK, tak to je jedno. O tom, jak jsi zablokoval listní telefonní číslo. OK, protože my jsme tady byli s Kate, když jsi byla naposledy. OK, to měl být můj příběh, když budeš bavit s logaritmem. Jo, tak jo. No. OK, já jsem tady byla, ty jsem tady... OK, tak ale ještě nebojuju s logaritmem, že jo? OK, to je dlouhý příběh. No, jako není. Jako docela je. No, jako není, tak já tě budu chvilku ještě zdržovat, OK? OK. Což tady po druhý? No. Líbí se ti tady víc než poprvé? Jako líbilo se mi tady poprvý. To může říct kdokoliv. OK. Protože to tady máte hezky. OK, máte tady strašně pěkný okolí. Jako nic tady není, no, ale dobře. Jako bez toho, aniž bych něco jako spoilovala, odkud jsi, nebo tak, máte to tady hezčí než my. Jako nemáme tady žádný mrtvoly, no, co našli někde v parku, no. Jako nebo o nich nevíš. A určitě tady máte jako víc obchodů, než mám jako já tam, odkud jsem. Tak jako ty bydlíš uprostřed pole, no. No. Takže jako něco tady máte. A máte tady jako pěkný prostředí. No, ty tam bydlíš v tý prasečí noře. No, no, no. Takže samozřejmě, že se mi tady líbí, to je jako cool. Pro mě docela luxus tady, OK. Nicméně máte tady jako jednu takovou dobrou restauraci. KFC, no. No, kde jsme jako, kam jsi mě vzal, když jsme tu byli poprvé. A jako dala jsem si tam fakt dobrý jídlo. A jako strašně mi šmakovalo, jsem se jako čvachtala. A pak jsme si to jídlo jako chtěli objednat. Protože se nám nechtělo někam chodit. A jako měli jsme na to chuť, jo. Co tam děláš? Já nevím, co dělá Barnabus. A tak jsme koukali jako na jejich web, jestli mají rozvoz nebo ne. Protože jsme líní strašně. A i když je to asi 5 minut cesty, tak se nám tam jako nechtělo. A úplně tam jako neměli napsaný. Tak se tam rozhod, že tam zavolá. Jo, no. Že tam zavolá, zeptá se, jestli teda jako rozváží a jestli si můžeme něco takhle objednat na dálku, oni nám to přivezou. Tak vytočil to číslo, vzala to tam nějaká jako ta slečna, co tam pracuje. A teď Tom se jako zeptal, jako jestli teda rozváží, že se nám to jídlo jako laskavě přivezou. Slečna jako řekla, že ne. A Tom na to tak jako odpášil, super, tak děkuju. Okay. Jako jo. Jako tak nějak, jako neřekl jsi to ošklivě, ale docela jako to mohlo vyznít ošklivě. No. A tak jako Tom byl z toho tak jako špatný. Říkal si sakra, ona si to určitě jako blbě převezme. Ona teď z toho bude smutná, já jsem jí teď jako urazil. Tak vzal ten telefon, otevřel SMSky a začal psát. Že se jako strašně omlouvá, že to jako nemyslel nějak blbě. Jako nemyslel, no. že jako tam hrozně rád jí. No, ty jsi neposlal, víte. Mm. A že se jako strašně omlouvá. A odeslal tu SMSku. A okamžitě si to telefonní číslo zablokoval. Tak, jo, no. No tak jako víš jak, no. Jako nevím. Tak jako, prostě, to je prostě jako uzavřená situace, už tam nikdy nemůžeme znova, no. Jako byli jsme tam. No, jako nebyli, no. A myslím, že jako nikdo neví, kdo jim tam volal. Ani jako... Já myslím, že ani neví, že jsi si zablokoval. Protože nevím, jestli ti vůbec jako plánovali odpovídat. Jako ne, no. No. Jako oni mají lepší věci na práci, no. Jako jsi mrtvý. Jako ne. takže tak, no. Jo, no tak jako já jsem nechtěl, abych tam nějaký slečně zkazil den. Jo, no. Já myslím, že si ho zkazil tím, že ti pak chtěla odpovědět, že jako se nic nestalo a zjistila, že jako na to číslo nemůže odpovědět. Že byla jako zablokovaná. Protože OK, já jsem jí chtěl říct, že odpověděla, že nerozváž, já jsem chtěl říct OK, v pohodě. A z nějakého důvodu jsem řekl OK, super. Děkuju. No. Jo, no. Jako škoda, že nerozváží. Jako občas člověk prostě má nějaký mentální zkrát, no. Jako myslím, že po téhle zkušenosti ani rozvážet nezačne. No, no. Že jako to se pro ně stalo pase. Tak jako dáme jídlo snad, ne? Jako to tady nemáte. Jako máme. 2 nabídky. No, jedno jsou řízky. Druhý z toho je KFC. No, to jsme si tuhle objednávali z KFC. No. Objednali jsme si toho docela dost. No. Tak to tam bude všechno sně. No. A já měla jeden burger.
OK. Jako to jsi říkala klidně papej. Jako? Protože jsem doufala, že nebudeš. OK, kid. Potom jsem se ti pětkrát ještě ptal, jestli chceš, no. No. Ženská moment, no. No, jako jo, no, jako chlap moment docela. Extrémně jako ženská moment. Mm-hmm. Rozbij mu ten trum, on bude smutný. On to rozbit, že ho pozit sám. Já myslím, že už je rozbitej. Myslím, že on je docela smutný je takhle. Logaritmus? Nedivím se mu, no. Pořád za ním chodí nějaký ichtyl. Oblečen jako totální kretén a po něco po něm chce, no. No. Přijde za ním a začne ho mlátit. Jo, no. Jako skoro. Tohle se dá dobře periovat. Tohle se dá dobře periovat. Cool. A ono pak, když má takový ten skákací útok, jak vyskočí do vzduchu, ale ti proti tobě, tak to se dá dobře periovat. Jo. Předtím já vždycky utíkám, no, ale máš pravdu, dá se to dobře periovat, no. Když ono OK, ono občas po něm vystřelíš a naprosto ho to mine. No. Jako já vím, že ten Hunter střílí tak trošku od boku. Hunťa. No. Ale že jako mohl by se trošku snažit. No, tak. No. To je ono. Aha. To je ten moment. Pěkný. No. Aspoň jako nesejmu, no. Aha. Sejmu mě hned potom, páč nevidím, kde mám kameru. To je nejlepší. To jsou takový ty chvíle. Když letí naproti tobě pak, no. Kdy jako tě ten boss dostane do nějakého místečka. A jenom vidíš, že do sebe seká. Aha. Ale nevíš jak, čím, proč a kudy ven. Jenom vidíš, že ti ubývá to zdraví? No. To jsi teď nevytvořil tam ty, ne? Ne. Ty. OK, to měl být jako Perry, no. Tyler Perry. Sakra. Tohle je tak otravný. Je, no. OK, jako logaritme, vole. Když jako dáš ten Perry, no, no a takhle uskočíš. Tak já jsem potřeboval smysl vylečit trošku, no. Využíváš někdy to, že si doplníš ty náboje krví? Jo, občas jo, no. A jo, zapomněl. Sorry, logaritme, kluku, počkej. Let's go. No, tohle už definitivně bude druhá fáze teďka. Tak tohle už je druhá. Jo? No, když začne takhle skákat. Já myslím, že on má pak jako třetí. Aha. Nebo aspoň já to beru jako tři fáze, okay. Protože přidá si další útok. Ten meč je potřeba rozbít, viď? Aha. Jako naštěstí do něj můžeš jenom střelit. Jo? Aha. On se ho rozbil sám, nebo co? Mu nějak ten útok nevyšel úplně. No. OK. Jako můj útok taky úplně nevyšel, no. OK, tak možná nech Perry Perry. To je takový shitlord. Nejhorší, když prostě on je ve vzduchu a ty nevidíš kde a nevidíš kam máš hnout a kde máš hnout. Let's go. Jako to, že si to stihnul, je docela jako s podivem. Aha. Protože ona ta hra jako v tom bývá docela jako shit. Jako docela nemilost. Jako malinký shit, no. Aha, já už nemám náboje. No, jako hlavně nebuď jako chamtivej. Cože, já? Aha. Víš, ono v těchto hrách je to tak těžký. Jako on Bloodborne je trošku na ty chamtivosti postavený, no. Aha. Jako to je hra o chamtivosti, no. Jenom člověk musí vědět jako kdy jo a kdy ne. Proč nejhorší je, když mu zůstane jenom úplně pidi. Mm-hmm. Let's go. Jako jsem rád, že se sem nebudeme muset vracet. Nebo jako budeme, ale ne pro logaritma. Aha, jako paráda. To byl asi čtvrtý pokus. Děkuji. To je dobrý. Jako na to, že to je můj boss, který mě nejde nejvíc snad. Což jako samozřejmě mě donutí sežrát zase moje slova, já vím. Tě Málka zabrala víc pokusů, co? Asi jo, no.